Vítám vás všechny u dalšího videa na privátním serveru Apostate. A v posledním díle jsme si teda vylepšili nějaký věci zase, jako vždycky, že jo. Bereme nějakých 7000 na kritik a teď si uděláme takovou rekapitulaci věcí, co jsme se teda zatím všechno udělali. Máme tu úplňkový meč, nemám v tom ještě žádný kameny plus pětky, ty si uděláme, ale nevím, jestli to stíhneme v této díle, podle toho, jak to budeme stíhat. Zatím tam mám natočenou takovou prioritní průmku 30%, ale myslím, že ten meč nebude mít nějak moc dlouho, že si pak pořídíme ten orinový nebo ten ledový meč, který má vlastně větší hodnotu útoku a všechno, že má tam příšery, takže si myslím, že nemá cenu na tej tím nějak domovat nad tím plníkovým mečem. Mám tam příšery, že jo, klasika. Hele, mám naděje, no tady zatím nemáme nějak extra zatčený bonusy. Myslím, že do tady ty helmy nemá nic cenu nějak spát za čárka, že... Protože se stejně vlastně budeme chtít vylepšit pak tu helmu tady od úrovně 41 a si myslím, že ty bonusy na to nějak stačí, protože jako je to začátek samozřejmě, takže nebudu to nějak moc tady to hrotit, ale tam hlavně důležitý ty příšery, co potřebujeme a i ta rychlost se hodí. Ohledně zámeckého první, tam si taky zkusíme dát kameny, ale jenom ty plus pětky, samozřejmě si pak pořídím zase lepší brnění. Tady to budeme mít taky zase na nějakou krátkou chvíli, no. Samozřejmě příšery a síla. Máme tam hnutu 150, což se nám hodně hodí a poškolstní absorbovanost zobil, to je pro vás hodně důležitá informace. A mě i dobrý tam mít co nejvíc, takže 12%. To je možnost tam mít 9, 10 a 12, a 12 doporučuji nejvíc. Co se týká bot, tady je určitě důležitý zabil, že jo, mám tam sice 3000, může být 5000, ale samozřejmě tady ty boty taky nebude být natrvalo, máme tam hodně ten důležitý kritik, 18%. Ohledně železního štítu, tady máme taky sílu a příšery, že jo, to jsem tady zapomněl říct, a tady u toho štítu máme příšery. To zase důležitý poznatek, poškozí 12% absorbovanost byl. A ochrana proti bezvědomí, to bez toho byste to moc neudělali třeba worku, tam potřebujete mít antistun. Co se týká dřevního náramku, samozřejmě jak jinak než max zabil 5000, máme tam průnik, ale hlavně důležitý ukazatel, zase 12% absorbovanost byl. Tady v těch spodních bonusech máme kritik a to byl 2000. Co se týká dřevěných náušnic, tady se to taky nějak nebude hrotit. Máme tady jenom v těch spodních bonusech příšery a máme tu 20% šanci na to, že nám dvojnásobně spadnou předměty. No a jsme u dřevěného náhradníku jako posledního takového itemu, co máme tady ve výbavě. Máme tu nějaký to PZK na expení, máme tu kritik 15% a myslím, že ještě s tím kritikem to je asi tak všechno, co by tady pro nás bylo důležitý. Protože se zase zakoktávám, to je mě úplně normální, takže jako to by bylo. Tu máme ještě kostým, ještě nám ten účast vypršel, 22 dní máme tam příšery v tom daný, takže účast si taky kupujte do začátku, hodně se vám to taky vyplatí. No, to by bylo všechno a my se vrhneme teda na téma dnešního dne. A to je, že si zajdem si do dungeonu pro koňský medaile. Asi nemusím vám všem říkat, na co je potřebuju, to asi určitě každý bude vědět, ale spíše důležitý, proč je sbírat. No, to se trochu zasek, no to je jedno. No, samozřejmě jdeme do dungeonu a jdeme do opačího dungeonu si teda pro ty koňský medaile, ale nejdřív se teda ještě podívám do inventáře, jestli mám všechno, co potřebuju. Samozřejmě tady ty elixí máme, na kritik všechno máme.
No, já si myslím, že nic tak nějak extra potřeba zatím nebudem. No, teď přemýšlím, jestli tam zajít pěšky, nebo jiným způsobem. No, můžeme jít buď to do pouště, a nebo můžeme jít do druhého města. To se vybrat. No, tak já si myslím, že by nám i bohatě mohlo stačit čistou 31 jít do druhého města, ale bude nám to asi chvilku trvat, když tam dojdem. Takže zatím teda palujme, že se mu tady ten elixír na rychlost. No, to jsme si ještě v minulém díle řekli. Řekli jsme si, že pro nováčky je takový speciální bonus, že dostanou vlastně po registraci 35 mincí, ale musí si o ty mince říct. Stačí napsat na Facebook, že jo, vlastně to si to vyřídíte s Duxem, který vlastně na tom Facebooku je, na tom Facebooku Apostate v privátním serveru. Stačí tam napsat a dohodnout se s ním a vám ty mince připíše. Těch 35 mincí se vám nejvíce bude hodit na to prémko, na 5 dní to přesně. Můžete pak aktivovat vlastně na stránce, že jo, na webový. A máte to tam 5 dní a máte tam do toho 50, myslím, že procentní šance, že vám do násobě spadne předmět, 50% exp a jako je to jako docela hodně znát, vám řeknu. Jako já jsem si to prenko dal na Gildarce a má na ní mi padaly fakt dvojnásobně víc věcí, tyjo. Třeba já nevím, z velký skupiny příšer mi třeba spadlo 5x to čárko a ještě do toho nějaký požej, jo, takže jako to málo nepadá. To nám to určitě vyplatí hlavně na začátek, ti co si chtějí třeba dropovat ty začárka a požehnaný věci. Ale třeba jiný věci, no jako čekat, já na mapy. Zdá, že se zase nějak portl nikde jinde. Že tam portl někde tady níž, no to je jedno. A tady by měli ty opičí jeskyně, tady hle. Tady máme ty přísahy, které vlastně nepadají z těch metinů. Je sice trochu zvláštní, jako jenom z těch metinů tam v tom země kamenů, nebo v městě kamenů, nebo jak tomu chcete říkat, to je jedno. Takže my jdeme dovnitř. A myslím, že bychom ty opice měli dávat. Po večera nemáme malej, máme tu observaci, takže myslím, že to bude bez problému. Já to prémko na tady ty postavy nemám. Takže jako kdyby ho měl, tak mi to právě třeba ještě víc, ale to mi nevadí. První konská. Já si myslím, že by se mohli dojít i nakonec, zde je těch opic strašně moc. Takže bychom to sbírali až tam. Až u toho, nevím, jestli tam je i boss, tady jsem ještě teda nebyl, tady na tom serveru, na tady tom serveru. Tady u bosse, u tady té jeskyně. Jsem byl v té druhé jeskyni, v té poušti, ale tam se mi zdá, že tam žádný boss nebyl. Pokud si myslíte, že se mýlím, tak mi napište do komentářů. Byste mě mohli čím utřít. Samozřejmě tady ty opice jsou všichni agresivní, ty na nás prostě budou, samozřejmě nám nic neberou, takže ani nevím, proč mě útočej. Dneska máme pondělí. Je to takový zvláštní, ale já v podstatě zítra mám pátek, protože to vlastně končím práci a jdu až sobotu, takže budu mít plno volna a možná, že ještě natočím něco dalšího. Toho času tady budu mít docela fakt, že dost. Možná, že něco na Gildarce vystihnu, možná tam se nalevlují. Třeba na 120 nebo 130, zatím tam mám 106. Takže nejdem zpátky, ne, snad ne.
To je takový trochu vodiště. Tak kam teď sem, nebo tam? No, uvidíme, prostě, když tam lezem, no. A to pej, tak nás pejde znám, tady tu jeskyni. Že by? To je nějaká větší rovinka, ale... Počkat, já půjdu rovně. Ale to by mohlo být možná tamhle, proti mě, když se to je ono teda. Ale uhněte, ví, popičáci. Chlupy to máte až za nosem. Tak co, jsme tady? Ne. Jsme trefili špatně. Jsme nechtěli. Zase vrátíme zpět, odkud jsme přišli. A nevím, že bychom šli správně, ne. Zkusíme jít sem. Kam to teď střihnem? Zkusíme zatočit a jít sem. Asi nejhorší na těch jiskyních je, že nemáte mapu, musíte to hledat takovým budištěm. Ještě se zvědám, kdy se tam konečně dostanem. A to počkat, nejdeme zpátky. To tady, že jdeme zpátky. No jasně. Ach jo, takže zase směr opačnej. Jsme trochu nedopočítali. Teď asi budu chvilku ticho, než tam dojdu. Takže teď jaksi nemám o to čemu mluvit, jenom o tom, že nás ty opičáci prostě nenechají v poklidu. Mám dojít, že jo. Co jít takhle sem? Co je tamhle? Tady taky, hele. Tady jsou takhle dvě. Tak zkusím jít sem. Tak co? Kde to sem? To jsem nějaký... Hej, počkej, kde jsme se to objevili teď? Jsme tady... Počkej, my jsme byli tady, tam... To já jsem úplně nějaký dezorientovaný, já z té jeskyně se zblázním. Takže zpátky. Počkat, jak to, že jsem zase tady? Kde je to dlouhá rovinka, co jsem tady měl před sebou? Sakra. To jsem tady, hele, a já už ani nevím, kde jsem pořádně. Já už vůbec nevím, kde jsem, tyjo. Tady zkusím jít sem. Třeba to pomůže. Tak co? Tak ne. A tady zase ta dlouhá pasáž. Ale když půjdu úplně rovně, já tam dozadu, tak tam zase nic, takže zkusím jít sem. Co máme tady jen možnost? Tady ještě... Tady to je taky takhle dvakrát. Tak to zkusím tamhle dozadu. Třeba to bude tady. Ale kuštěvý. Orangutani. Tak, co bude tady? To jsme zase netrefili dobře. Ale... Já už vím, kde jsem, ale pořád si nejsem jistý, jestli jsme tam, kde jsme chtěli být. Jakož nás to portuje už tam, kam... Kvůli předtím. Ale nevím, jestli tady ten port bude správný. Tak nebyl. Počkat. A co jít po přímce? A jak už te ví. Spadne z vás aspoň něco. Nic. A jdeme dál. Hmm.
počkat. No, neříkejte mi, že... Neříkejte mi, že jsem zase tam, kde jsem nechtěl být. Skoro někde u začátku. To zjistím. Asi jo. Tak to jsme zase... Ale kůžte, vy mi vždycky zablokujete testu. Jste hrozný. Tak. Takže zase zpátky. Ježiši Maria, tu bude fail video tohleto zase. Jenom půl hodiny budete koukat na to, jak tady jezdím a šelím z toho, že se nedokážu trefit tam, kam potřebuji. Sice bych mohl trénovat tady těch opičátých, ale... Chci na to místo, kde je těch opic fakt dost. Nakonec, když si to budu chtít nakonec urychlit, tak tam nakonec ani netrefím, tyjo. A nebo zkusím jít, no jasně. Vyzkouším to. Už ty... Vždycky lezou do té cesty a pak je nemůžu jít, tyjo, a pak mě tam zablokujou úplně. Tak. Cože? Počkat. Jo. Ještě tak, to bych se zblázil už úplně. Ty znovu takhle. Však teď kdybychom zkusili jít rovně. Ne, to ne. To radši ne. Musíme se běhnout. Počkat. Moment. No. Ne! Jsme zase tam, kde jsme byli. To ne. Sakra. Tyjo, přejišlo o tom, že to pak nestřinu, ale to pak nebudete vidět, jak se tam dostat, když já to taky nevím teď vůbec. Ach jo. A neměl byste prosím vás někdo mapu? Nebo tam. Tak to zkusím zase rovně a jít sem. Když fakt nevím, jestli to bude to správný. Abych nebo kdyby se tam teď trfili a vůbec bychom nevěděli jak, tyjo. Ne. To nám zase nevyšlo. Tyjo, kam jít, tyjo? Já už fakt nevím, tyjo. Hele, koňská medaile, to se vemu. Tak. Díky za medaily, dáme dál. Máme zatím dvě. Jsme moc dál nezal sbírat, ale já to jen kvůli tomu, že tady bloudíme. To je bludiště. To je ještě větší bludiště než tam v tý jeskyni, tyjo. To jsem došel nakonec docela rychle, ale tady to jaksi, počkat, no to si děláte srandu ze mě, zase půjdu na začátek, jo. Protože tady nevidím cestu doprava zase, to znamená, že jsme zase tam, kde jsme byli. Takže jo, mě už nějak tak trochu došly nervy, takže já se to asi tady střihnu a budu tady bloudit, dokud se teda neudíme na to určitý místě a pak vám ukážu teda, jak se aspoň odtamtud dostat, protože já se nemůžu dostat tam, takže zatím to střihnu. No tak ani jsme neviděli, jak jsme se dostali, ale jsme konečně tady teda. No, moc jich tu zase tolik není, ne, jak jsem očekával, a to nevadí, takže si to tady trochu pobím, máme tu i tu skalní opici. Abych se teda zatím ten XP zrušil.
A pusťte mě, tak. Zástušky nažeženu. Teda nevím, jestli dám toho bose. On už je mrtvej. Lol. Ten nebyl moc silnej teda. Ale spadla za něma nějaká trola. Mně se nezdálo, že by nějaká spadla. No, to je jedno. Tyjo, to jsme všechno vybili, jo. Jenom jedna. Ale co se tady spavnou docela rychle. Ale to jsou jenom tady ty jenom. Ale jo, spavnou se to tady. A je můžem bejt a sbírat. Až pojďte všichni ke mně. Takže já tady zatím budu být a dokud nazbíráme ty medaile, tak se tady uvidíme, takže zatím. Tak přece jenom dělám trochu změnu. Jenom jsem zjistil, že ten spam tady, to se zná hodně spamnuje zrovna po tom časovém úseku, takže oni se tady nespamnou rychle, ale zrovna když jsem je zabil, tak zrovna přišel další limit jejich dalšího spamnu, no, takže bude třeba jít třeba sem a pak se sem vrátit a takhle jsme tady, pak je tady zničíme a půjdeme zpět do toho portu pětichopit se dost a zatím budeme tady teda, no se nedá nic dělat, takže takhle, ale ty medaile padají docela dost, takže zase tak dlouho trvat nebude, než to sbíráme. Samozřejmě, kdybyste měli prémku, tak ty medaile, ty vám tady napadají hodně rychle, jo, jako fakt ty věci hodně padají, když máte to prémku. Když jsem říkal, jsem se hodně divil, že to padá tolik. Že tím pádem by vám těch medaile tady spadlo docela dost rychle a ona, že byste to měli do půl hodiny nazbíraný. Doporučuji jich sebrat tak minimálně 50, 50 až 70 na to, abyste vycvičili koně na 21. Až půjdeme sem a půjdu na tom vlkovi. Ještě další, to je kolikrát, ta šestá, jo. Teď se vrátíme, jestli už se na tom spavnili naši opičáci. Ano, jsou tady. Skální opice tady není. To se tady asi spavnuje fakt po ty hodině nebo po dvou. Nevím, jestli to už GM-ko změnilo, jestli ten spawn už není po dvou hodinách. No to bylo po hodině, ale slyšel jsem nějaký změny, že ten spawn by měl být po dvou hodinách, no nevím, jestli to už je změněný nebo ještě ne. Takže jdeme sem zase teda a teď mám bude peče blečka, protože tady teď nejsou. Se doběhneme až někam sem. Takže takhle to tady budu dělat a dokud to teda nenazbírám a tak se tady uvidíme, já teď to asi už budu moc střinout. Takže já tady to mám taky medaile. Tak jsme ještě stále na místě určení a my se tady doděláme tady tu poslední skupinku tady těch opic. Koňské medaile máme konečně nazbíraný, máme jich 63, 64 teda už. No a my no tak 65 a myslím, že to už bude stačit, že můžeme tu čo odejít, těch 65 bude dostatečně stačit, takže my se vrátíme teda, teď musíme teda najít cestu zpět, takže doufám, že už nám to takový problém neudělá. Ježíš, to je slepá. No jo, a nechte mě, už mě zase zablokovali cestu. Hrozný opice. Pořád tak přibíhají, tak
ještě vypočítám. No, zbrali jsme tady docela i dost těch požehnaných pergamenů, což jsem se docela i divil. Mám jich už celkem 53. Což je jako překvapilo. To čarka tady taky nějaký padaly, ale ne tolik. Samozřejmě ty kocky nejvíc. No. A zase ještě než jsem dodělal ty kocky medaile, tak jsem... Ale... Jsou zlobivý porty. Tak. No, co jsem to vlastně říkal, tyjo. Já už nevím, tyjo. Jsem strašně zapomitelej, tyjo. Když si to k ním skopinku dal, jo, že bych další, ale já jich mám už dost. Teď tudy. No, tak kde teď jsem? Teď nevím, kde jsem. Asi ještě jednou tam, tak. A nezlobte. Už mě docela zlobíte. Ne, blbost. Zpět. Jo, zpět. Ty popit se tak zlobí, že prostě... Mě zblblí o tom, kde jsem. Ne. Tak jsem šel správně, no. Mě ty popivce přikáže, já jim chci uhnout a pak se znovu dám do toho portu, že se portnu dvakrát a jsem zase na to svým místě, takže mi to prostě zblbne, no. Tak. No, teď je to správně. Mě prostě hned jdou, tyjo, po mě, tyjo. To jsou se nějaký kouzelný opice, tyjo. Ale ty po mně nějaký ohnivý koule, tyjo. Firewall, jo, na mě házej, tyjo. Nějaký ohnivý opice. A její připálený zadky a až po mně připálený koule, tyjo. Tyjo, to je nějaký dlouhý esko tady to. Ještě jedna zatáčka. Ale... No, když se do toho zaseknu, tak si těžko prostě... Musím dát prostě o 90 stupňů zatočit prostě, abych mohl prostě se odseknout. A no, tady to bude, myslím, že cílová rovinka už. Nebo ne? Jo, mělo by to být. To je ještě jedna taková odhýbka, tam je taky port. To nevím, kam vede, tam jsem to neskoušel. Tak, oblast Yangyang, nebo jak se to jmenuje. Yaiyang. Ale já chci pryč odtud. Nepleťte se mi tady. Já chci jenom odejít. Tak. Zlý opice, zlý. Ty port, už je portní. Dělej. Zemětřesení, to je hrozný, no, tak vypadá, že to zase budu muset střihnout a uvidíme se až teda v Yongganu, takže tohle to zatím střihnu. Vraťme se, tady máme palobose a dostal jsem takovou informaci, že by z těch palobosů měly padat nějaké lepší věci plus 9, takže musíme ho dát, jestli nám to spadne. Aha, tak požádaná věc. No. Taky to padá, no, ale škoda, že padlo něco lepšího teda. Já jsem teda takhle nikdy
boss se v druhých městech nezabíjel, ale ten Bo a ten Mahon byly fakt polobossové, padají z toho požehnané věci, ale prej můžou spadnout i šperky plus 9. Myslím, že docela užitečná věc a zkusíme zabít tady toho brutálního letele, jestli nás je náhodou něco lepšího, než už nespadne. No hele, náda mi zbyl zlata, plus 9 a ještě za čárko. Ale další brutální velitel. To znovu asi to. A to samý. No tak dobře no. Tak mám dvakrát. Takže jsme ve městě. Byli jsme teda ještě v tom druhém městě. Na polobose jsme byli. Kde jsme si chtěli dropnout nějaký věci plus 9. Z toho nám dvakrát spadla požehnaná věc a dvakrát nám spadl tady ten náramek z bílého zlata plus 9. Já ho tady nabídnu rovnou z dráku, ale on je level 44, tak by se mu to hodilo. Ježiš, jsem ne. Tak, tak si to vem, já jeden mám. Tak a já si teď teda půjdu odezdat ty koňský medaile, vylepšit si tak svýho koně, sice mám vlka, ale to je jedno. Teda ale ještě bych předtím mohl, předtím bych ještě mohl do města kamenů zkusit ukázkový damage, kolik beru. Zkusím to nějaký daný metinu, až vytrénuju toho koně, tak ten damage zkusím, abych viděl, kolik kolik damage mi to přidá, když si toho koně vylepší na 21, takže asi tak. Takže zatím zkusíme ukázkový damage. Já nevím, jakýho metinu to zkusím, fláka prostě nějaký se najdu a pak až to budu mít, tak se vrátím a zkusím to znovu. Takže asi tak, takže si dáme auru, že jo, vždycky. Speed. A teď teda názorná ukázka. Beru na kritik 7-2 tam bylo maximálně. 7-2. Takže asi tak. Ukázkový damage. Teď jo. Ale jdu zase zpět. Jen jsem dělal zkouškový magie, protože budu dělat úpravy a chci vědět, o kolik mi to naroste. Sorry, že to takhle čtu, ale to je jedno. Zatím ne, já se ještě vrátím do města, takže tu skupinu se k ně přijmu, až se vrátím. Takže tady dráku zatím může zatím něco být a my se teda vydáme do zpátky do města se teda vylepšit toho koně. Se teleportujeme. Mě nepozná, že jsem youtuber, že jo? Že jo, můžu teda ostatním říct, ať pozdraví do videa. To mi napíšu do chatu. Víte, Praker, toho moc neznám. Nevím, jak tu často bývá, já jsem tu nějakou chvíli nebyl. Terku taky zrovna moc ne. Teda hojčus. Jo, dobrý. Klid. Tak já myslím, že jdeme teda k Pacholkovi. A se sednem, to bude asi lepší. Doufám, že to po nás teda nebude chtít žádný žádný tolary, doufám. To bylo možná trochu horší pro mě, protože mám jenom 30. Tak to chce, no. Tak dobře, tak
Uvidíme, kolik nám to vystačí, tak to vypadá to, že nám to asi stačit nebude. Abych měl 21, takže se pak budeme muset titulovat ještě našetřit nějaký. Takže zatím teda vylepšíme, co můžem. No, to i nevychází, no. Zatíme za to a nevíde nám to, takže ta spotřeba těch tovarů bude muset být trochu větší. Takže to vypadá, že bude muset trochu dropovat. Teda aspoň toho koně nejdřív vylepšíme. Aspoň trochu. Pak se vydáme na drop. Ohohoho, nějak rupeš. Heh, to je po třetí, myslím. Teď se nejsem jistý, jo. Tak, na počtvrtý vyšlo. Mám 65 medailí, takže to je docela dost. Takže neúspěch. Kolik mám? 17. Mám ještě ten raneček vůbec. Kolik? Jeden den. No, to ještě jde. No, tak můžete pak počítat, já to nějak nepočítám. Kolikrát mi to vyšlo, kolikrát ne. Jste si mohli udělat takovou statistiku. Aktuální level 5. No, kolik jsme potřebovali? 5 levelů a 13. No, takže na to 8krát droplo a 5krát nám to vyšlo, jo. Takže další rup. Hej rup. Hej rup. A už nemůžem. No tak to se nám docela rychle vypotřebovalo, takže budeme muset dropovat ty tolary. Takže půjdeme teda do města Balbano, pak se sem vrátíme. Zatím to asi nejspíš 3. Tak jsme zpět i s mými 150. Nadropoval během chvíle v městě Balvanu a ten Meten Diabla, teda Balvan Diabla jeden mi dával 4 miliony, takže to bylo docela rychle hotový, takže se tam nějak hodně dlouho nezdržel. Tady máme Antifadu, takže tě zdravím. Teď se nemůžeš odpovědět. O, ty mi nabízíš temného koně, abych rychle zběžel, jo. Jako, hrál bych to, ale dík, já nechci. Nechci, promiň, ještě jednou promiň, ale fakt ne. Já chci jenom prostě lidem ukázat, že prostě umím být samostatný úplně. Je to sice ode mě trochu, nechci říct, že namyšlený, ale prostě jenom chci těm, kteří prostě si myslí, že nejsem dobrý hráč, ukázat, že to prostě zvládám v pohodě, prostě bez pomoci. No tak pacholek, takže jdeme na věc. Ano, velkoně byl zvýšen, to je super. To se nám to seká. Možná to bude tím Skypem, no. Zatím to ještě tak ujde, tak to zatím necháme. Se nám to dokrát za sebou povedlo. Teď ne. Yes. To chce 2,5 milionu tovaru, to je zatím dobrý. Ty tovary máme udělaný tak, aby jsme v případě, že by se měl hodně pokusu, aby nám to prostě stačilo. Že by nám nějaký tovary prostě měli zbýt. No, doufám, že nás berou ty koňské medaile, protože jaksi ta spotřeba je nějak trochu velká, mezi zásadě pacholku. No, nevím, to by ti vyžíráš. Takže informace já nechci. Teď se povinni koně krmit, nebo ti umře. Fakt? No, to ani nepotřebuji. Počkat, já chci to. Ještě to bylo všechno. Já nemůžu jít vyšší úroveň koně. Samo tak její pečetě. Já nemám nejvyšší úroveň koně. Desítku jenom. Zkusím z něho slíst.
počkat. C. Desítka. Tak to je další schopnost. Asi nemůžu, protože... že bych neměl ty zkušenosti, které jsou potřeba k tomu. No vidím, já to zatím tady střihnu. No vypadá to, že z určitého důvodu nemůžu vylepšit koně navíc jak desítko. Asi to bylo vůči levelu, který mám, že asi nejspíš vylepšení koně na vyšší úroveň půjde asi, když docílím nějaký vyšší úrovně. Ale každopádně jsem přišel na to, že mi to damage nepřidá, když absolvuji 21. úroveň, ale že se to načítává postupně. Měl jsem damage 8200, bral jsem tomu ďáblu. Předtím, než jsem si toho koně vylepšil na desítku. A teď se koukněte, kolik mi to přidalo hodnoty, když jsem si to vylepšil. Já jsem 8200. Teď beru 8,5, 8,6, tam bylo 8,7. To už znamená 500 hodnota v tomto rozpoložení by se dalo říct, že mi to přidalo hodnotu o takových 50 až 100 bodů. Nějak tak. To už není podle mě málo, ale to už je určitě užitečná věc, takže podle mě byste ty koňské medaile určitě měli sbírat a prostě si ten výtěk koně dělat, jako to se vám hodně vyplatí a zbytečně pak přicházíte o damage, který si takhle můžete docela jednoduše navýšit. Samozřejmě stojí to nějaký tulary, ale když si to umíte vydělat, tak není problém žádný. Přece jenom pozbíráme tady ty věci a jelikož my teď teda už to podíl zlepšit nemůžeme asi. Proto si vyšší roveň na to, takže si zkusíme natropovat nějaký ty kameny plus 5, který se dropnout právě tady z toho posovatného ohně. Mohl bych třeba zkusit i ty metiny pádů 60, ale ten damage ještě dám tak silný, abych se dokázal přes tu regeneraci dostatečně ozdravovat, to by mi ještě dávali. Sice mám absorbaci 36%, ale když mám dostatečný damage, tak mě prostě zabijou. Takže to ty kameny plus pětky si tady budeme dropovat z toho posvátného ohně. Bylo by dobrý si vzít plus 5 příšery a plus 5 kritik. Jelikož to FMS-ko mám stejně na 2 sloty, tak ten pronikání nebude potřeba. Vitalita plus 5. Ta vitalita, no to by se možná do toho brnění mohlo dát. A ani si schovku na šipě nebudu potřebovat, protože tady jsou jen lidi na ty šípy, co bych potřeboval, to jsou ty tvrdosti balvany, ale to tam už nebudu chodit. To schovku se možná, to hývko se to už hodí víc. No a ty mi to kradeš. hodnej. A vím, on tady čekal, no, tak já si to zničím a pak půjdu jinam. Proč si je tu nechal? Co jsem nechal? Ani nevím, když vím, že je potřeba sbírat, no. Já jsem dlouho několik kamenů a nezbírám ostatní věci, no, tak to jsem taky dobrý. No, to se kýhle pozbírej. Když ten elixir, ten bych mohl zabrat. No, nejsem, že dojíčíme ten oheň posvátný. Jenom perle, jo. Asi to budeme muset ničit rychleji, co by nám z toho padlo víc věcí. Asi. Nebo jenom máme trochu smlouvy. Zabereme tady to, jsme si zapomněli.
Ale... Ach, on se rozhodl, že do toho půjde, no tak dobře, tak to snič. Já to na automat, že útok, tak on prostě, když se rozhodne jenom fláknout, tak už prostě nepřestane, kousne se a nepustí. Tak jo, tak se nám z toho spadne. Nemáme auru, ale i bez aury bychom to měli dát. Dvakrát očarovat, no, proč ne? Je to taky rozbírám ty zbytky. Jdeme zase zpět. Pokud pocházím, jo. Dobře, já to napíšu takhle. Aspoň ve videu budete vidět, odkud pocházím. To je jeden. To je taky jeden z fandů, ten bez VP, ale... Už mi to seká. Ještě chvilku a ten Skype vypnu, fakt. Schýlení, schýlení, no to chvilku bych právě nepotřeboval. A jo, to je... Business, tak. A ty perly posbírám. To už takový můj zlozik prostě, jak mám to dělalce, tak prostě ty perly nasbírám a asi se si to přinesli do tady té postavy. Takže to je asi odvodnění, proč se mi tady předtím nechal. Ostravák, co? Většina lidí, co znám, jsou z Ostravy, tak bych se ani nedivil. A většina mých kamarádů taky pocházela z těch vzdálených kamarádů z Ostravy právě. Vlastně, já jsem holku z Ostravy, tam mi teda udělala peklo a... Tak jsem měl ještě teda jednu nejkámošku, která ještě pořád mám, taky z Ostravy. Je hrozný teda, všichni z Ostravy teda. No, Vysočina, tak. Tak to není až tak taková zajišťka, když to samozřejmě zajišťka je, no. Myslím si... Dají ten anti-exp. No to je jedno. Tady to asi moc, tady moc expu nepozbírám. Kamene stvůr, to jsme chtěli. Tak se ho hned zveme a zkusíme ho hned dát do zbraně. Doufám, že se povedeš kamínku. 13%, to je dost. A šup. Super. Nesklamal. Tak, vrátíme se zbraň. A to bychom už mohli brát tady tomu ohni už přes deseti. A co je? Jo, on to ještě nemůže použít. My se to zbraň vyndělili, když jsme měli už tu auru, no. A dost, střídem si to, už je ten Skype a pážně štve s tím natáčením. Nechci, abyste viděli tady ty lagy. Tak, vypnutý net, vypnutý Skype a teď doufám, že teda se mi to rozjede. Když se mi to ještě moc zdá, že by to nějak fungovalo. O nic, tak obrazy to musí takhle přežít, no. Nedá se nic dělat, nevím proč. By to mělo být v pořádku. Nebo jestli to máš nějakou odezvu. Nevím. Deset tisíc, no. Přes 10, 10, 3. Hodně se to seká, tyjo. Jsme to ani tolik nesekal předtím, tyjo, když jsem natáčil. Kolik mám? 44, 45.
Jsem tam 20. No to je 6, jo. Takový výkyvy, jo. On to chvilku jede v pořádku, jede to třeba na 50 nebo 40 FPS, ale pak prostě se to úplně mrdne a je tam 6, no. To je pak těžký, no. A nevím, co to způsobuje. Máme by zkusit, kolik budu brát tomu metinu ďábla. Tady ten hned zničím. Ještě bych chtěl tam na ten kritik. Kámen. Surové a perla bílá. Perla bílá. No zničíme ještě tady ten poslední balván. 9-2, no 500, se dá říct. No tak dobře, takže tady to by bylo k tomu dílu všechno, takže aby jsme si to shrnuli. Šli jsme teda do toho, do Dungeonu opět pro koňský medaile, aby jsme si vylepšili koně, teda lepší jsme se nakonec jen na desítku, ale to je jedno, jsme si tím zvýšili damage o něco. A taky jsme si teda vyzkoušeli z těch palbosů z druhého města, co z nich padá, spadlo nám z nich požej, ale padají i věci plus 9, jako třeba tady ten náramek z bílého zlata, který prostě nemusíte vylepšovat a můžete si to prostě jít na ty bose a máte to prostě takhle zadarmo, se dá říct skoro, no, takže jako to je určitě taky dobrá informace pro vás a neuškodí. A dál jsme si teda ještě museli teda ještě nadrobit nějaký ty tolary, teď jich máme, aha, my jich máme zase 150 milionů, koukám, tady to běží hodně rychle. A ještě jsme se teda dali kámen do tady té zbraně, no. A příšery, ještě pak si dáme na kritik. Ale to by bylo tady tomu dílu všechno, aby to nemohlo moc dlouhý a zase se s vámi uvidím u příštího dílu. Takže zdar všem a na viděnou.